Podíváte-li se tady doprava, do té štěrbiny, tak tam nějaká řetězem na krku. Hey, Rex, ist Drachenkopf mit Krypte. Tady jak teče ten pravý nebo stále napravo, když půjdeme kolem, tak to je prostě pěkně pramen živé vody. Říká se, že kdo se té vody to je smětí, který žije. Hier ist die Quelle, des Religion Leber, hier habite. Hier ist die Quelle, des Religion Leber, wer es trinkt, bleibt bis zum Tod. Čete, tady máme tu hudku. Hier ist Wassertief 6 Meter. Also mit dem müssen wir schon sagen. 6 Meter tief. Zapálená, protože oni na té popravou ten jest, tak musí odpouštět. Je to je krásný ten výzrač.
Links, das ist nur Ausgang. Jsou španělské divadelní balkóny. Links oben sind spanische Theaterbalkóny. Thank you.